Takže ahoj, je tady taková rychlá informačka ohledně toho vlastně, ohledně League of Legends série, která vychází každé úterý. Budu hrát na tomhle účtu Marble the Hero, minulé video bylo z účtu Little Girl Attack, který jsem měl zapůjčený. Tenhle už je můj, odkoupil jsem ho za pár skinů, v hodnotě nějakých 35 euro. A budu zde natáčet teda Road to Divize, tenhle účet byl vlastně Silver. A teď tady má placementy jednu výhru, dvě prohry, takže nám to nejspíš hodí bronz na konci sezóny nejspíš. A vlastně teda se pokusíme se vyšplhat co nejvíc v té divizi, takže normálně každé úterý lolko z tohohle účtu můžete si mě přidat, Marble the Hero, je to normálně na Eastu. Já už jsem si tady pár lidí, co jsem měl na mým minulém účtě, jsem si přidal, takže pokud si chcete se mnou zahrát lolko, nějaký normálky nebo něco, tak si mě přidejte na tomhle účtu. To by bylo všechno, rychlá informačka, mějte se krásně, díky a u dalšího videa zase. Ahoj.